Letošní shakespearovské slavnosti jsou ještě slavnostnější než kdy jindy, a to díky významnému výročí. Letos se jedná o výročí 400 let od úmrtí Williama Shakespeara. Slavnosti můžete navštívit na čtyřech místech. V Brně, Ostravě, Bratislavě a samozřejmě v Praze, na Pražském hradě a také v Hudební a taneční fakultě AMU na Malostranském náměstí. I letos se můžete těšit na bohatý program. Kromě letošní premiéry Večer tří králový v režii Jany Kelšové se mohou těšit na tragédii Romeo a Julie, kterou hrajeme teď od 2. srpna do 20. Dále pak na Veselé paničky Windsorské se Simonou Stašovou a Volkem Polívkou, nebo na Mnoho bojků pro nic v režii Jiřího Mencla. Ve zcela výjimečné atmosféře obou míst si užijete nejen samotný repertoár slavností, ale můžete se těšit také na mimořádné herecké výkony. Obsazení těch her je samozřejmě skvostný, protože třeba v Romeovi a Julii hraje Tereza Voříšková s Honzou Sklenářem. Mezi herci nechybí ani držitel ceny Thálie z roku 2014 Tomáš Savka. Vystupovat letos na shakespearovských slavnostech je vlastně pro mě takový malý zázrak, už jenom protože mi přišla z nebe role, která zpěvákovi už vůbec nechodí, a myslím, že spousta herců by si ji rádo zahrálo. Tou rolí je Hamlet, role, která je pro Tomáše Savku výzvou, a hodně lidí bylo opravdu zvědavo, jak si s činoherní rolí muzikálový herec poradí. Já bych to okomentoval slovy, který řekla naše paní režisérka Janka Ryšánek-Šmitová. Za 19 dní nastudovat Hamleta je UFO. Navzdory tomu už můžeme prozradit, že podle herců, diváků i odborné kritiky Tomáš Savka v roli velmi příjemně překvapil. Shakespeareovské slavnosti můžete navštívit až do 3. září.